20 seconds and counting. T-minus 15 seconds. Guidance is internal. 12, 11, 10, 9. Ignition sequence start. 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. All engine running. Liftoff. We have a liftoff. Nevím, jestli mě slyšíte. Neslyšíme! Vážení přátelé, milí hosté, dovolte, abych vás přivítal na letní výstavě, která nese název Na měsíc. Jsou dny, které se vám nesmazatelně vrýjí do paměti. Jejich atmosféra, nálada, ale též, co jste vy, anebo vaši blízcí v tu dobu dělali, na co mysleli, co vnímali. Takže výstavu Na měsíc jsme uspořádali k 50. výročí přistání lidí na měsíci. A já jsem se teda tou myšlenkou zabýval poměrně dlouho a musím říct, že se mě potom dostalo jisté zklamání, a to, že jsem na jaře byl v Paříži a hledím na plakáty a tam v Grand Palais uvádějí velkou výstavu La Lune. Takže nám samozřejmě vyfoukli ty nejlepší autory, no ale nicméně zůstali aspoň naši. Máme zde krásného Resla, máme Lhotáka, máme Anderleho, tak myslím si, že je na co se koukat. Tranquility, we copy you on the ground. You got a bunch of guys about to turn blue. We're breathing again. Thanks a lot. Thank you. A tak mi dovolte, abych na závěr přečetl báseň Jana Buriana. Armstrong. Ptal se mne předevčírem strýc, kdo první vstoupil na měsíc. Armstrong, já odpověděl. On chvíli tiše seděl a pak řekl, no jasně, kdo jiný než Sečmo se svojí hudbou nekonečnou. Děkuji za pozornost a výstava je zahájena. That's one small step for man, one giant leap for mankind. No tak já pevně věřím, že tam Američani opravdu byli. Já nevěřím takovým těm podivným, obskurním fake news, že tam nebyli. A já si na to pamatuju, protože jsem, ne protože, ale že jsem pracoval v Německu, dřevořezbárně, celý léto na brigádě a tam prostě tu a tam ke mně došplouchla nějaká zpráva a tuhle tomu se ani nechtěl věřit. Ale protože když to bylo v Německu, tak to musela být pravda, že jo? Američani byli na měsíci, to mohu potvrdit, protože jsem tenkrát před 50 lety byl v Americe. Celou noc jsem strávil u televizoru a viděl jsem Armstronga, jak vystupuje z lunárního modulu, a dokonce jsem o několik let později přeložil krásnou knihu, která se jmenuje Oheň na měsíci od Normana Mailera, kde je to všechno do posledního detailu popsáno, takže já osobně nepochybuju, že to nevzniklo v televizním studiu, ale ve skutečnosti. Američani na měsíci byli, protože jsem to viděl na vlastní oči, a to tak, že jsem byl v Londýně a já jsem se spřátelil v Praze s mužem, který se jmenoval Derek Boschir a byl to dvorní výrobce lamp a svítidel pro Mike Jaggera. A jeho prostřednictvím jsem se dostal k televizi a sledovali jsme v přímém přenosu neuvěřitelný teda přistání na měsíci a pro mě o to neuvěřitelnější, že to prostě bylo v Londýně v podmínkách, o kterých se mi... Málem jsem si myslel, že se mi to, co vidím, zdá, ale ne to, že vidím ty Američany, ale to, že sedím v Londýně u té televize s těma lidma, s kterými jsem tam seděl. Tak nevím, co bylo neuvěřitelnější. We choose to go to the moon in this decade and do the other things, not because they are easy, but because they are hard.